moje jméno je Ivo Čechman a vítám vás u dnešního videa. To jsem hodně s nadsázkou nazval Omikron a kryptoměny, kdy Omikron je samozřejmě nejnovější varianta koronaviru, která má být zejména zajímavá svou rychlostí šíření právě. Spousta analytiků taky tvrdí, že právě objevení této mutace tak značilo propad na klasických trzích a ve výsledku potažmo právě i na trhu kryptoměnovém. Tady vás ale hnedka na úvod možná zklamu, v dnešním videu nechci řešit dopad Omikronu ani koronaviru obecně na kryptoměnový trh ani vlastně na jakýkoliv z dalších trhů. Je toho na internetu opravdu spousta, ty názory jsou se značně liší, je to dost kontroverzní téma a celkově by to asi nějaký ten rozbor určitě se nevešel do těch 10 minut, ke kterým se snažím s těmi videí blížit. Celkově bych vám ale chtěl ukázat jednu z možných strategií na vydělávání zejména na decentralizovaných směnárnách, ale i na nových malých kryptoměnách. No a taky se podle mě jedná o jednu z těch úplně nejstupidnějších strategií na obchodování kryptoměn, která je ale bohužel v současnosti fakt jednou z těch nejlukrativnějších. No a pomůže si k tomu právě trendováním Omikronu a potažmo tokenu Omikron. Kryptoměny bych totiž v současnosti klidně rozdělil na také 2 až 3 oblasti, a to kvalitní projekty jako Bitcoin a potažmo pár dalších altcoinů, hype altcoiny, které mají reálný produkt, ale ve výsledku jsou poháněny jenom marketingem, a pak úplně naprosté shitcoiny, u kterých je cena tvořena doslova čistě na základě toho marketingu a nějaké další propagace. Ona teda samozřejmě ta první skupina tak je značně vlastně podporována marketingem, přírůstkem nových spekulantů, kteří chtějí na kryptu čistě vydělat a dalšími věcmi, ale ten reálně fungující produkt tak je od této oblasti úplně neoddělitelný. No v dnešním videu bych se každopádně chtěl zaměřit až na tu třetí možnost a výběr kryptoměn, které mohou přinést astronomické zisky bez toho, aby vlastně úplně cokoliv uměli. Tedy možností výběru opravdu spousta, kdy se na různé z nich zaměřují třeba na workshopu na decentralizované směnárny, ale kdybyste s decentralizovanými směnárnami neměli žádné zkušenosti, neuměli anglicky, takže jsem dokázal dohledat třeba ten další marketing, neuměli číst grafy a další věci, tak je tu možnost, jak se na tenhle trendu dá docela jednoduše svést. Stačí totiž opravdu jednoduše sledovat klíčová slova, která trendují napříč mainstreamovými magazíny, sociálními sítěmi a tak dále, a hledat tokeny, které mají tato slova ve jméně. Právě jedním z takovýchto tokenů tak byl Omikron, který v posledních dnech tak si odnesl pozornost celého světa kryptoměn, předních světových zpravodajských serverů, jako třeba, co jsem vám tady ukazoval, CNN či Reuters a další takovéhle entity. Tahle kryptoměna potom s Omikronem ve výsledku nemá absolutně vůbec nic společného. Jedná se nějaký protokol na arbitru, kdy navíc jeho token by měl být jakýmsi algoritmickým stablecoinem. Jehož hodnota by měla být založena na koši různých aktiv. No i takovýhle coin ale může pumpovat, pokud se do něj naženou právě masy spekulantů. V době, co právě začala trendovat mutace Omikronu, tak tenhle ten projekt, který s koronou nemá vůbec nic společného, nabral na hodnotě v pouhých pár dnech přibližně 10x, takže dost šílený zisk. No to už v dobu, co začal trendovat, tak se jednalo o projekt, co měl kapitalizaci v řádech desítek milionů dolarů a spekulanti to teďka vyhnali na stovky milionů dolarů. Všechno opravdu čistě na základě spekulace nad jménem tohoto tokenu. Ta technologie tak trendovat žádným způsobem nezačala. Stačí potom navíc mrknout ještě třeba na různé decentralizované směnárny, kde třeba na Uniswapu přišel token s názvem Omikron COVID, který taky od včerejška pumpnul na ceně více než 20x. Podobné pumpy tak navíc vidíme i na dalších decentralizovaných směnárnách, třeba na PancakeSwapu, dalších dexech i třeba mimo Ethereum, kde 10 a vícenásobné zisky, pokud stihnete nakoupit mezi prvními, tak nejsou ničím vůbec nereálným. Tady bych ale chtěl upozornit na to, že se samozřejmě jedná o extrémně riskantní spekulaci, při které můžete přijít klidně úplně všechny vložené prostředky, pokud nevíte třeba, jak odhadnout plně podvodný projekt, nebo nastoupíte do té pumpy moc pozdě, nakoupíte na vrcholu a tak dále. Proto bych určitě doporučoval si projet nějaké ty základy, jak poznat podvodný projekt nebo se účastnit toho mého workshopu a taky nenakupovat v dobu, co už ten coin začal pumpovat, spíše se snažit být mezi prvními a radši se nechat ten trend utéct, než nastupovat na vrcholu a zbytečně přijít o své prostředky. Tady právě třeba na tom grafu na PancakeSwapu, tak vidíte pouhý pump and dump, kdy stačilo teda nenakoupit na vrcholu, ale viděli jsme i podobné hype tokeny, které byly podvod vlastně úplně čistý. Tady se jedná třeba o Squid Game token, na němž vývojáři pozastavili možnost prodeje, tomu se říká Honeypot,
A sice na něm teda v uvozovkách spousta lidí krásně vydělala, ale na druhou stranu ty kryptoměny nemohly prodat, takže byli bohatí jen a pouze na papíře. Když se potom možnost prodeje spustila, což tady vidíte vlastně na grafu, ten obrovský dump, tak sami vidíte, jak to rychle letělo dolů, že opravdu to bylo, opravdu to byl čistý podvod a výváři vlastně chtěli jenom utéct z prostředky lidí. Když se ale vyhnete trhu s těm podvodným projektům, tak k mnohonásobným ziskům vám stačí vlastně jenom to, abyste rychle odhalili trendující věci z reálného světa a našli nepodvodný projekt ve svých začátcích, který se na tom daném hypeu chce svést. Mimochodem se pak nejedná o nic vlastně úplně světoborného, co by tu dřív nebylo, ale současná situace na těch decentralizovaných směnárnách zejména, kde je opravdu spousta peněz a kde může být zalistována doslova jakákoliv blbost, tak tomu prostě šíleně nahrává. Abych ale ukázal třeba jeden příklad z tradičního finančního světa, tak v roce 2017 při jednom z těch prvních mainstreamových hypeů světa blockchainu, tak se společnost Long Island Iced Tea přejmenovala na Long Blockchain Corporation. Sice pořád neměli s blockchainem vůbec nic společného, ale cena jejich akcí, tak čistě na základě toho rebrandingu, tak vystřelila o víc než 200%. Na to se bavíme o poctivě regulovaném akciovém trhu. Abych to pak ukázal ještě nějaké další příklady ze světa kryptoměn, tak třeba na úspěchu Squid Game tokenu se svezl Arcane token na PancakeSwapu, kdy tenhle ten token tak vznikl v souvislosti s dalším trendujícím Netflix seriálem Arcane z prostředí hry League of Legends. No a samozřejmě taky nedlouho po spuštění tak masivně pumpoval, protože ten seriál se těší vysoké oblibě. Nemusí se ale jednat jenom o seriály, třeba na krypto Twitteru tak dlouhou dobu trenduje zkrátka GM, jako Good Morning, tedy Dobré ráno. No a v jeden čas se krypto Twitter úplně utrhl a rozhodl se vystřelit trhnostu zkrátku mezi trendující pojmy na Twitteru obecně. A k tomu se přidal třeba i CEO Binance Changpeng Zhao a spousta dalších známých lidí, kteří právě začali trhnostu zkrátku propagovat. No a zase, když se mrkneme na graf nové kryptoměny, co vznikla vlastně den po tweetu Changpeng Zhao, tak na Uniswapu trhnosto krypto s tickerem GM tak nabídlo nedlouho po listingu zisky zase okolo 10 000% pro ty, co kupovali ještě na začátku a stihli se na trhnostom trendu svést. Stejně tak, když se tady podíváme nahoru mezi ty trendující kryptoměny, tak hnedka na prvním místě tady vidíme VGMI a FRIEND, což jsou další zkratky nebo další označení z kryptoměnového Twitteru, co dost trendují. Konkrétně to VGMI tak je zkratka pro We are going to make it, tedy my to zvládneme. To je v kryptu myšleno tak, jakože zbohatneme na kryptotrhu. Friends tak je zase čistě označení pro friends, pro friend, takže pro kamaráda. No a zase trhonsty pojmy čistě trendují na Twitteru a díky tomu, že tam je velká kryptoměnová komunita, tak trenduje i ten daný token. Já tady jinak osobně nechci úplně říkat, jestli to reálně dává smysl. Trh prostě určuje, že tomu tak je, že trhonsty coiny pumpují, ať to může být jakákoliv manipulace. Osobně v tom teda ale vidím obrovskou bublinu na decentralizovaných směnárnách, ale prozatím taky parádní příležitost, jak se na trhnostích astronomických ziscích svést. A v případě čistě vybírání dobrých trendů podle tickerů tokenů, tak je to opravdu bez nutnosti jakékoliv znalosti doslova čehokoliv. Zase se ale jedná o opravdu riskantní věc. Otázka, jestli tato bublina někdy v brzké době splaskne, jestli se jedná o bublinu a tak dále. Určitě je spousta věcí, na které byste si měli dávat pozor. V současnosti ale bych se třeba díval na nově trendující seriály, filmy, hudbu a hledal jejich tokeny. Sledoval rozhodně tweety Elona Muska a dalších takhle známých osobností v kryptosvětě a hledal tam třeba alternativy pro Doge a Shivu podle toho, o čem tweetují, samozřejmě na decentralizovaných směnárnách. A nebo už pomalu, ale jistě začal třeba sledovat tokeny s vánoční tématikou, které už taky v minulých týdnech pomalu, ale jistě docela dost pumpovaly. To je ale jenom takových pár tipů, co by mohlo a samozřejmě nemuselo stát za to sledovat. A znovu teda upozorňuji na maximální opatrnost, protože tahle ta oblast je doslova plná podvodů. Pokud by vás pak zajímalo, jak se trhnostním podvodům nějakým způsobem vyhnout, tak mrkněte na workshop, který jsem v průběhu videa zmiňoval, najdete ho na webu CK a provedu vás tam nějakými dalšími možnými strategiemi, jak na decentralizovaných směnárnách vydělávat a hledat třeba i tadyhle shitcoiny s astronomickým potenciálem. No a samozřejmě vám tam ukážu i ty nejklasičtější podvody a nástroje, jak se trhnostním podvodům vyhnout. Na závěr bych se ale chtěl zeptat ještě vás, jaká klíčová slova byste v současném kryptotrhu sledovali vy, co si myslíte, že může být takovýmhle dalším trendem, který bude pumpovat. Určitě napište do komentářů a podělte se zbytkem komunity a třeba přijdeme na něco zajímavého.
S tím bych se každopádně pro dnešek už finálně rozloučil. Pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo odběr, ať vám další obsah neunikne. A pokud vás zajímá, jaké kryptoměny tak držíme v našem produktu portfolio, tak si určitě mrkněte na odkaz, který najdete pod videem, a to vás přesně jde právě na produkt portfolio, kde získáte nějaké vzorové portfolio kryptoměn, které je navíc průběžně monitorováno a jsou k němu vydávány různé aktualizace, každý týden updaty z trhu a tak dále. Takže pokud chcete, aby jsme vlastně my sledovali kryptoměny za vás, tak určitě mrkněte na tenhle ten produkt. Pro dnešek se ale už loučím, mějte se hezky a zatím ahoj.